Dobrý den, mé jméno je Trak Martin a vítám vás v kavárně Pohoda. Můžu vám říct, že s manželkou jsme sem zavítali, nemám průser. Jestli se ptáte na tohle, nemám průser. Jo, kavárna Pohoda v... Kočičí kavárna, si zapomněl říct. Život, opravdu těžký život mám. Takže Kočičí kavárna Pohoda, kde teda název opravdu je o tom, že je pohoda. Jinak já jsem teďka tady tak zběžně koukal, že se chci zeptat, máte docela příjemný zákusky, to asi taky navštívíme teda, ale mimo záznam, protože to se nedá vysílat. To je jako v momentě, kdy já jim, tak to se nedá. Ale máte tady hezký fotky kočiček. Jak, jo, opravdu ty jsou tady velice příjemný, já teda se omlouvám, já tady moc křičím, ale tamhle vidím pěknou čičinu, no to se potom když tak jukneme. My jsme s manželkou přijeli a chtěli jsme se zeptat, jak to tady vlastně chodí, nebo vůbec, jo, jak to tady funguje. No, funguje to tak, že sem chodí jak lidé, kteří mají doma kočičky, tak lidé, kteří kočičky nemají z nějakých důvodů. Vlastně chodí se sem pomazlit s kočkama, vypít si kávu. My v našem logu máme i káva o chlup lepší, aby s tím každý počítal. Jasně, protože občas, chlupatý, tím mít občas lepší, se to tak teda bohužel povede, i když se samozřejmě snažíme tu hygienu dodržovat na maximální procento, prostě, aby to fungovalo tak, aby nikdo neměl problém. Protože takový lidi se najdou. To já vždycky říkám, že kdo má kočku nebo psa, tak má tak jídlo vždycky o chlup lepší. Tak, správně. No a fungujeme vlastně jako každá běžná kavárna. Máme zákusky, výbornou kávu, slaný koláče. To můžu, jako já teda bohužel, já jsem turkovej teda, jo, ale manželka teda samozřejmě okamžitě latte. Latte, no já. Ale káva výborná. Můžu teda podotknout, že dlouho jsem zase nepil dobrou kávu. Tak to takže jsme rádi. Já děkuju. To jsme rádi. Tak já bych se zeptala, jak dlouho fungujete? Otvírali jsme v dubnu roku 2016. Jak jsem se v té době dívala, tak jsme byli 11. kočičí kavárna v republice. Docela mě to číslo překvapilo. Paradoxně jsem zjistila, že ani ta první nebyla v Praze, ale v Karlových Varech. Tam to začalo. A vlastně trošku malinko jsem se inspirovala kočičími kavárnami v Praze a v Hradci jsem se byla podívat. V té době byla otevřena kavárna u soudu. Ta už teda bohužel není, ale teď tam je nová, další. Zas to mají trošku jinak udělaný než my. V Hradci to je přímo snad paní chovatelka. To je přímo paní chovatelka, ano. Vím, no, ta tam má maňský mývalý. My teda jsme trošičku jinak zaměřený, my máme všechny kočičky z útulku. Vlastně jich tady teď máme stabilně 6 a ty tady mají svůj domov. A vždycky máme k tomu ještě nějaký kotě nebo nějakou jinou kočičku a ta je k adopci. Že jim pomáháme i s umístěním. Je, tak to je krásný, jo. Takže když sem třeba já přijdu a řeknu, že se mi líbí prostě tadyhle ta kočička, tak vy mi jste schopný říct, jo, ta je k adopci. Ano, a vlastně přesně tak. Skontaktovat. Ano, máme tady i adopční smlouvy, samozřejmě potřebuji vědět různé údaje, abychom věděli, do jakého prostředí ta kočka jde. Nedat bezprizorně. Tak, přesně tak. Plus, co jsme se bavili, tak vlastně, jelikož to depozitum nebo útulek, nebo jak jste říkala, s kým spolupracujete, tak že i předání. I předání jde. Je možný tady u nás v kavárně, protože depozitum není v Pardubicích, je v Lovčicích u Čáslavy. Někteří lidé nemají samozřejmě možnost si tam dojet, takže si můžou na webových jejich stránkách vybrat kočičku, domluvit se s paní, jakou má povahu, aby prostě věděli taky, do čeho jdou, aby neviděli jenom fotku. A vlastně to předání samotné může proběhnout tady u nás, protože ty kočky jsou všechny zdravotně ošetřený, prostě není problém. Ale zas na druhou stranu, nefungujeme tak, že by někdo si k nám přinesl svoji kočku. Jo. V žádném případě. S tím jsme se hodně setkali jsme se, že takhle se ptají i v kočičí kavárně na Kladně. Zdravím Kristýnu. Já taky zdravím Kristýnu, kolegyni. A no, říkala, že tady ještě nebyla.
se budeme těšit na návštěvu. A tak jako to se ptají hodně, že to chápou tak, že kočičí kavárna, že vlastně oni můžou s kočičkou přijít. Ano. To jsem se trošku smála, protože jsem si představila s mým počtem, že bych někam šla do kavárny. No s ženou hned. To už v Sukovici už bych měl takhle připravenou hned vedle dveří. Já se jenom chci zeptat, tady máte určitý pravidla, co se týče návštěvy provozovny s dětma. Jo. Návštěvy maminek s dětma, babiček s dětma, tet s dětma, někdy bývá problém. Řekla bych, že tak z 80% to je v pořádku. Ale tak těch 20% hodně velký problém, ale není to ani tak úplně o těch dětech, ale je to o těch rodičích. No, prostě, když přijdou dvě maminky, sednou si tamhle do rušku, dají si dvojku vína a řeknou, běž si hrát s kočičkou, tak mě se ježí všechno na těle, protože kočka není hračka. A ty děti se pořád musí nějakým způsobem hlídat, obzvlášť děti do takové ty věkové kategorie 10 let. Jo. Od těch 10 vejš bych řekla, že už to je v pohodě. Už nejsou tak hluční, mají už vypěstovaný nějaký cit, takže už vědí, jak se k těm zvířatům chovat většinou, ale ty malí děti, úplně ty malinký, tak samozřejmě oni jsou hluční, jsou hr, že jo, děti se rozeběhne, kočky uchyčou. No. Ale říkám, není to o těch dětech až je tak, to, je to rodičí, prostě o těch rodičích. Ale je fakt, že už se nám podařilo asi trošičku ty stálí, co sem chodějí, tak si je vychovat. To se prostě jinak nedá. A je možný, že některé maminky s dětma už k nám prostě nepřijdou, no, ale to se nedá nic dělat. Nejste sama, kdo tenhle ten problém má. Samozřejmě tohle je problém prostě kočičích kaváren. A já jsem dokonce na jednu napsala, že, jako, že ty maminky, a možná jsem to říkala i v tom videu, že když chtějí jít prostě spolu na kafe, tak ať nechají děti doma. Tak, přesně tak, já to říkám taky. Jako já to chápu, že si chtějí kamarádky popovídat, to všechno ano, ale přesně, tady jde prostě potom o ty kočičky. Jde i o ostatní hosty, protože pak ty děti ruší i ostatní hosty. Ono, když vám pak takhle tříletý dítko leze kolem stolu, protože vedle vás sedí ta kočička, tak to taky není zrovna příjemný, že jo? No, tak jo. Takže je to i z tyhle ty strany, že prostě... Není to pískoviště. Nejsme herna. No, já vždycky říkám, že kočka není hračka a kavárna není herna. Tak. Je to prostě kočičí kavárna a podle toho by měli ty lidi přistupovat. My to říkáme i vnoučkovi, že jo? Má taky, jo, že prostě nesmí křičet, že jsou tam kočičky. Mm-hmm. Ale jsou rozumné maminky, které fakt přijdou, to dítě si prostě hlídají, nebo ho vodějí za ruku, nebo prostě s ním hezky opatrně chodějí, aby si třeba pohladilo tu kočičku a je to v pohodě. Všechno to je opravdu o přístupu těch rodičů nebo toho někoho, kdo tady s tím dítětem malým je. Dá se to. Všechno se dá, když se chce. No, ano. Ale musí se chtít. Ten přístup k tomu, bohužel, musí si člověk uvědomit, kam jde, že to není klasická restaurace. Tak, přesně tak. Jinak chtěl jsem se zeptat nějaký, jakoby, já tady čtu i co se týče nějakých programů, co se týče sponzoringu a tak dále? My tím, že spolupracujeme úzce s tím depozitem... Spolupráce, ne sponzoring, spolupráce. Dá se to tak říct, ale já to slovo nemám moc ráda, ale spíš bych to řekla tak, že je to na dobrý vůli lidí. Máme tady pokladničku, do které můžou dát příspěvek, pokud usoudí, že je to třeba... Všechno potom ukážeme. Máme tady obchůdek vlastně s kočičími věcmi, ale ne ani tak pro ty kočky, od toho jsou z Verimexy, ale pro nás, pro lidi. Takže máme knihy, peněženky, kabelky, zástěry, prostě všechno možný. A z toho zase, co se prodá, tak z toho určitý procento jde tomu depozitu. A zbytek jde na naše kočičky, abychom jim mohli prostě zajistit péči, protože víte sami, když máte doma kočky, že každý očkování, nedej bože, když je nemocná kočka, tady samozřejmě se musí na tu veterinární nebo péči o to víc dohlížet, protože ty kočky přijdou do styku daleko víc. Bacilama, verama, lidi přinesou.
Občas chodí i nemocný lidi, tak, který teď, teda teď, já teď okamžitě požádám, aby odešli. Ano, měli by být trošku schovývaví, že jo, protože ano, tohle to jsem přesně taky kdysi řešila se svojí veterinářkou, že jsem se vlastně ptala, jestli kočka ode mě může chytit chřipku. Ano, může. Takže opravdu jako lidi by měli být opravdu schovývaví a neměli by prostě chodit. Se vám zbíhají sliny? No ne, tak já samozřejmě musím počkat, až manželka řekne jo, že můžu, jo. A tak jo. Jestli ho chceš teďko, tak si ne, nechci, já když řeknu, že jo, tak bude doma zlé. Ale jestli to, tak si ho tenhle ten sněs a kvědu si ho sněs. Jinak ještě pořádáme různé akce. Teď před Vánocemi jsme třeba měli sbírku pro depozitum, kdy vlastně lidi nám nosili různé potřebné věci a nebo přispívali i finančně, pokud třeba tady byla návštěva z Prahy paní, která prostě řekla, že samozřejmě v tu chvíli nemůže někam běžet něco koupit, ale prostě vložila do pokladničky zase jo, to určený je, nějaký finanční obnos. To je pěkný, že ty lidi že opravdu že jdou a že hlavně vědí, na co to přispějou, že to opravdu tak, není na přesně nic. Přesně tak, a je to v tu chvíli. My všechno nafotíme, depozitum to dává na své stránky, já to dávám na své stránky, že prostě ta sbírka se celá odevzdala. A abych pravdu řekla, mě to dělá strašně dobře, že vidím, že ještě mezi náma jsou pořád lidi, který nejsou lhostejní a který dokážou ocenit práci jiných lidí. To je, což to je jako v dnešní době. Přesně tak. V dnešní době je to málo. Pak tady čtu teda nějaký zelený čtvrtky, k těm byste řekla co? Zelený čtvrtky pořádá Centrum Zelená Louka. Nevím, to bude vidět. Paní Radka Svatošová. Je to vždycky první čtvrtek v měsíci. Koná se to tady u nás v kavárně v Salonku. Na ten se taky potom podíváme. Je to vlastně... V roce 2017 to probíhalo jako přednášky, ale teď už se to zúžilo na takový kruh lidí, který opravdu to zajímá. Je to nejen tematika, co se týká kočiček, ale především bylinky, zdraví žití, návrat do nějaký minulosti, kdy naše babičky používaly to. Mezi tím se na to zapomnělo. Teď se k tomu zase všichni vrací, protože zjistili, to bylo dobrý. Že je lepší si uvařit bylinkový ano. čaj, než ten chemický nějaký z lékárny nebo tak. Jedno vám seberu. Určitě, jo, vemte. A vlastně je to vždycky první čtvrtek měsíci, na 2 hodinky. Tvoří se, teď třeba dělali i nějaké kapky, že se i něco dozvědí o těch postupech a funguje to tak, že na rezervaci je tam samozřejmě nějaký vstupný a zase to je tak, část jde Centru Zelená Louka, část jde kavárně, část jde depozitu. No jasně, no, ale stejně furt je to de facto charita. Dá se to tak říct. No. Ale jo, to je hezký, to je hezký jako v dnešní době, kdy opravdu... Lidi jsou hrozný. Víte co, my do toho depozita jezdíme docela pravidelně, sleduju jejich Facebook, Zdena je úžasná, ženská. A tam prostě každá korunka je potřeba, protože oni se teď poslední dobou starají převážně o starší a nemocné kočičky. Takže tam ty finance na tu veterinu jenom tečou, doslova a do písmene. Takže tak se snažíme jim prostě pomoct, co nejvíc to jde. Jak s tím umisťováním, tak finančně, tak prostě lidi se můžou i během roku přinést krmení mazal. Nebo nám nosejí, třeba že jim zemře kočička a zatím nemají jakoby náladu na to si pořídit další, takže jim zůstane pelíšek, krmení, zůstane jim prostě cokoliv, hračky a my to všechno přeposíláme do toho depozita, protože tam se užije všechno. No ano, to je taky docela dost, který jakoby málo kdo ví. No, že se tohle dá. Že se to dá. Jo. A můžou nám to vlastně nosit nejen v tom období ty sbírky, ale můžou to nosit celoročně. To je... My jsme třeba dostali i tamhle krásný jedno škrabadlo od paní, která prostě má kočičku, kočka si toho ani nevšimla, tak přišla a říkala, nechcete ho sem, vám by se sem hodila, říkám, jo, my se tomu určitě nebráníme. Pak přišla na kávičku, byla spokojená, viděla, že škrabadlo slouží, že prostě kočičky se o něj poškrabkají.
taky tímhle způsobem nám třeba pomáhá, jo? No, to, co my neuplatníme tady, tak všechno jde do toho depozitu. Ale určitě. Tak, tady jako... čtu ještě důležitou, velmi důležitou informaci, že teda kavárna je bezbariérová. Ano. Takže zase ano. Výhoda toho, že sem můžou i lidi na vozíku. A jezděj hodně často. Běřím. A vlastně i jednou za čtvrt roku tady má vždycky schůzi, jak se to jmenuje teďka, no? Krajská rada pro tělesně postižený. Jo. Tak. Ty mají tady vždycky schůzku jednou za čtvrt roku, právě protože jsme bezbariéroví. Oni tím, že můžou zaparkovat trošku líp, tak to mají i přístupnější. A vlastně kavárna jim poskytne to zázemí, buď to mají právě v tom salonku, nebo když jich je víc, tak aby se v pohodě s těmi vozíky vešly, protože jich tam několik těch členů samo je na vozíku, tak jim to tady prostě přizpůsobíme ten prostor a využívají našich služeb. To znamená, že de facto se můžou opravdu i handicapovaný. Ano. Samozřejmě máme toaletu samozřejmě nějaký... pro ně. No. A je to teda tak, že většinou my spolupracujeme i s různými stacionáři, s domovem důchodců tady pardubickým a tak. Takže já jsem s nima domluvená, že vždycky zavolají dopředu a my jim ten prostor ještě, protože máme variabilní všechno, tak jim vždycky ten prostor ještě přizpůsobíme, aby se prostě dobře vešli. No, jo, budeme povídat. Přece na ten vozík potřebujete daleko víc místa. A ty stoly jsou dělaný tak, že tahle strana je pro, takhle, jak sedím já, je pro nás a tahle strana je udělaná, aby se pod to vešel ten vozík. Jo. To už když vlastně manžel dělal tenhle nábytek, tak mám kamarádku na vozíku a ta nám přijela, abychom věděli, jak se tam vejde. No jako je to důležité, jo, protože pak vám stačí takovejhle kousek a on se prostě s tím vozejkem pod to nevejde. Stačí centimetr, že jo. No, přesně prostě tak. Takže i na to jsme mysleli, protože opravdu nikdy člověk neví, jak sám jednou dopadne. A já ty kamarádky mám, který prostě už bohužel takhle na tom jsou, no tak jsem říkala, budeme myslet i na to, že jo. To je bohužel tak rychlý a nikdy člověk nemůže říkat nikdy, protože to přijde jak rána z čistého nebe. Tak jako... Nemusí to být úraz. Můžete jet po silnici a potkáte jednoho pitomce. A to nemusí být ani tohle z toho. Znám člověka, který prostě se ráno zbudil, de facto byl invalida. Jo, prostě špatně něco se porouchalo. A přesně tak. Tak další informace je, že se dají koupit i dárkový poukazy, což ano, je taky super, ano. Protože když bude někdo mít, že jo, nebude to zrovna třeba úplně ex-milovník koček, ale bude mít někoho ze známých, bude chtít koupit dárek, že jo, nerozumí tomu, nehledě k tomu, že jo, dneska něco někomu prodávat, to je taky umění, protože spoustu lidí si myslí, no jo, ty to chtějí prodat, že jo, takže úplně nejideálnější prostě dárkový poukaz a... Ano, což to se hodně je... využívali teďka před Vánocem. To věřím. No. Těch se prodalo kvanta a je to opravdu tak, že prostě pak si přijde ten dotyčný, buď si vybere něco z obchůdku, nebo si dá dobrou kávičku a něco k tomu. A dokonce jsme prodávali i poukazy na vyšší částku, že sem paní chodí si třeba jednou za měsíc, my to z toho odečteme a prostě přijde si zase, až když se jí chce. Jo, není jo, to povinnost, super. Že se musí vyčerpat. Takže to je taky super informace. Že vlastně... A máme to tak, že většinou říkám, že je ideální ho vyčerpat do půl roku, ale prostě když to někdo přetáhne, striktně netrváme na to. Ty lidi můžou být nemocní, prostě jasně, může se stát cokoliv, můžou být odjetý nebo něco, že jo, takže to máme takhle. Všechno se dá domluvit, jak jsme říkali před chvílí. Tak, no. je to jenom všechno o domluvě, jde, když se chce. Tak, přesně. A nebo jsem je posílala i přes internet, že prostě pán se sem nemohl dostat, byl taky někde až za Prahou a říkal, ježiš, já bych to potřeboval pro maminku, ona k vám občas do Pardubic jezdí a to, no, tak jsem mu to poslala prostě přes mail. Je pěkný, tak. Že dneska se najdou opravdu soukromníci, že jsou takhle variabilní, jo? Že opravdu, že si, ne, já jsem to nastavil takhle a prostě bude to takhle, jo? Ale že opravdu, že je ta domluva. No. Víte co, já nejsem profík, co se týká pohostinství, já nemám vzdělání nějakou, že bych nějakou hotelovku nebo tak, já jsem ekonom, ale sama jsem kdysi pracovala na hotelu na recepci a prostě já to mám už nastavený asi od té doby, no, že člověk... se snažíte víc stříc. No. A já to mám postavený tak, že to, co se kolem mě děje, tak se vám vždycky někde vrátí.
a prostě... U nás doma se vždycky říkalo, jak se lesa volá, tak se lesa ozývá. A přesně, ale tak to je. No. A to si bohužel spousta lidí neuvědomuje. Ale ono to tak opravdu je. Je to i v životě a nemusí to být jenom vyloženě v určitém oboru, ale je to v celkovém životě prostě. A možná i proto, vrátím se ještě k tomu, že já nejsem ten člověk, jakoby odborník přes pohostinství, ale něco jsem se zažila, někde jsem byla, něco jsem viděla a já to prostě vedu tak, že aby... Vždycky si představím tu druhou stranu. Jo. Ale ono by to tak mělo být. A snažím se prostě těm lidem, snažím i děvčata moje se snaží prostě vyjít maximálně vstříc, nebo když se něco děje, když je nějaký problém, mohu tak prostě... Mohu podat výborná obsluha teda. Tak to... prostě se snažíme vyjít vstříc. Je to všechno o tom přístupu a my už od začátku prostě jsme říkali, že to povedeme trošku jinak. A vracejí se nám lidi, myslím si, že nejen kvůli kočičkám, nejen kvůli prostředí, ale i kvůli nám. Což mě dělá samozřejmě hrozně tak dobře. Jasně, ono dneska rodinná firma a když má ještě k tomu určitý přístup, což v dnešní době je spíše rarita, tak ono je to znát. No. A já nemám ráda takový ty kavárny, pardon, nemám ne. ráda takový ty kavárny jako na běžícím pásu. Jo? No. Mě dělá i dobře, že se tady ty lidi prostě bavějí, mají společný téma, což je třeba ta kočka, že jo? Teď oni se spolu začnou bavit a není to jenom, že sedí u těch mobilů i mladí prostě, jo? Maskej furt. Tak, přesně, ano. Ale že se spolu bavějí. No, že to slouží opravdu jako kavárna a ne jako prostě Wi-Fi něco. Tak. Přesně. A nebo i vy, mě tohle to třeba dělá strašně dobře, mě tohle to děda mi to vždycky vtloukal do hlavy, že ve své podstatě celý život dělám prodavačku a baví mě to teda, musím jako podotknout, že mi to baví zatím ještě pořád. A vlastně taky mi vždycky říkal, abych si vždycky uvědomila, že i já jsem ten zákazník někde jinde, že jo, a že to samý. A je pravda, že jako čím jsem starší, tak tím prostě vidím, jak některý prostě to dělají fakt jenom z donucení, vadí mi to. A na druhou stranu se mi líbí, když prostě přijdou lidi, s kterýma já jsem se bavila třeba, jo, když tam byli nakupovat. A já jsem jim něco poradila a oni přijdou třeba, já jen byl za měsíc a pamatujou si to, že jsem je vlastně obsluhovala já a řeknou mi prostě, no my jsme tady byli, abyste nám poradila, zafungovalo to prostě, tak z toho mám úplně úžasnou No protože radost. To je to ocenění tak. A z toho plyne to zadosti učinění, že jste udělala dobře. Tak. A že vlastně se vrátila. Odvedená a že to funguje. Kvalitní práce. Ale je pěkný, že už se dneska jakoby, že se začíná úročit, jo. Že to není tak, jako to bylo, dejme tomu, já nevím, před 10 lety, jako padni, komu padni, dělej, jak dělej. A, že je už dneska fakt, se to trošku rozlišuje. A je fakt, že asi člověk si k tomuhle to musí dospět, jo. Že se prostě dostanete do určitý životní etapy. Bohužel ano. Kdy už to je o něčem jiným, než jakoby se někam hrnout. I když můžu a drát se někam, ale spíš... Už i mezi mladejma čas od času se najdou teda určitý výjimky, ale jich stále málo, je to furt jak šafrán. To je ta Kristýna, že? No. To je mladá holčina na tom Kladně, opravdu jo, mladá jo. holčina. Mm-hmm. Což to jako nás to strašně překvapilo, jo. Protože říkám, já jsem to úplně čirou náhodou, pro mě to byla taková odměna za dnem blbcem, jak já říkám, fakt den blbec, prostě úplně čirou náhodou jsem jí objevila tu kavárnu, ona tam nebyla, takže jsem se tam domluvila, dali mi na ní kontakt a když potom jsem jí viděla, tak mě to úplně opravdu překvapilo, že prostě takováhle mladá holka, celá rodina tam prostě jo, funguje, takže jako opravdu taky úžasný prostě. No, proto já říkám, já těmhle s tím kočičím kavárnám fakt hrozně fandím, jo, protože já asi bych až takhle bych do toho asi sama nešla, jo. Já vám řeknu, jak já jsem do toho dospěla. Já jsem se, to je taková připravená otázka, protože tady vlastně čtu, že vlastně s manželem, tak mě docela zajímá jako ten prvotní nápad, čí byl, jestli váš nebo pána. No, ten prvotní nápad byl můj, ale prostě, jak říkám, jsou různé životní etapy.
Já jsem pracovala 10 let na finančním úřadě. Ježišmarja, daně jsem zaplatil. Já jsem udělala veletoč ve svém životě, hodně velký, ale z jednoho prostého důvodu. Jako neříkám, že ta práce není špatná, v žádném případě, všechno má svý. Ale já mám zdravotní problémy, nevydržím prostě 8 a víc hodin sedět u počítače. Odcházejí mi, mám něco v páteři, prostě odcházejí mi ruce, není to dobrý, ale přesně to byl ten impuls k tomu, já jsem tam skončila ze zdravotních důvodů a teď jsem se rozmýšlela, co dá. No a tak jsem tak dlouho přemýšlela, doma mám samozřejmě taky kočku, ta kočka, když mi je nejhůř, tak přijde a funguje se mnou, že jo. A tak jsem tak přemýšlela, jako co, a byla jsem se právě podívat v Hradci, v ty kočičí kavárně, jak jsem říkala, která už není. A když jsem odtamto těla s kamarádkou, já jsem říkala, to by mohlo být v Pardubicích taky. A já přesně vím o místě, kde by to mohlo být. A druhý den jsem se šla podívat, protože ty prostory byly volný. Tady bylo telefonní číslo nalepené na výloze, tak jsem zavolala, zjistila jsem, koho to je. Tady to patří rozvojovému fondu, čili městu, takže do výběrového řízení. Hej. A už to frčelo. Vlastně výběrko bylo 23. prosince, nebo den předtím. My jsme se 23. prosince dozvěděli, že teda jsme to vyhráli. A 4. nebo 21. dubna jsme otvírali. Jo. To je docela pěkný. A vlastně já jsem z toho samozřejmě měla hrozný strach, jo, protože tím, že nejsem profík, ale manžel právě hotelovku má, takže on mě naučil. Měli jsme tady jednoho taky dobrovolníka v podstatě, který nás naučil prostě všechny ty věci, které teď jsou aktuální, co se týká kávy. Ano. To byl profík barista. No. A vlastně já jsem dostala v životě ten impuls k tomu, abych si mohla dovolit to, že dělám to, co mě baví a naplňuje. Jo, prostě ale ve svém věku, díky mým zdravotním problémům, jinak bych teď seděla na tom úřadě a prostě dělala práci, která nebyla úplně jako podle mýho gusta. Člověk by si měl splnit sny. Jo, když to člověk vezme, tak opravdu by si měl člověk splnit aspoň minimálně jednou za život ten sen, že jo? A komu se podaří to, že může dělat práci, která ho baví, živí, naplňuje a ještě mu dělá radost? No. Takže já v podstatě jsem úplně ten exemplární případ toho, že zdravotní problémy vás donutěj úplně změnit život, jo? Naštěstí k lepšímu, jo? Většinou zdravotní problémy vás dotlačí k tomu, že je to horší, že jo? Co si budem povídat. Takže já za podpory mýho manžela, ten to tady v podstatě všechno vybudoval, jak jsem říkala, dělal i nábytek a prostě pomáhal tady i s těma technickýma věcma a tak, jinak nám to samozřejmě dělala firma. Ale dostali jsme se k tomu, že prostě já jsem si mohla dovolit tenhle luxus v podstatě. Jo. Tak kolik tady máte kočiček teď momentálně? Momentálně máme 6 stabilních kočiček a buráčka máme k adopci, ten tamhle někde spinká na druhé straně. Já jsem mu před chvilkou viděl, jak hrubí, teda. Mm-hmm. Já ho nechci práskat, no, teda, on jo? On se vždycky vybouří takhle touhle dobou a pak někam zalehne a no, se nás nechce zadržet. Ne, tady, maslivej tady teda. Čtu dokonce, že kočička Greta, že nehladit po zádech, že byla zraněná. Ta už k nám přišla vlastně s tím, že tam ten handicap je, proto je neumístitelná v podstatě, protože každý chce mít kočku, že jo, jednak zdravou a dva takovou tu mazlivku. Naše Greta je prostě na okrasu. Ale taky je pěkný, že přece jenom jako člověk by řekl jako zbavit, že jo, ale vy prostě ne. No. Ne. Ale tak by to, jo, ano, to je pak poznat člověka. A to je totiž ono, že opravdu nevíte, jak jsme se o tom bavili na začátku, jak skončíte. Přesně tak. A na to by měl každý myslet. No, ono na to hodně málo lidí myslí. Ono totiž to je o tom, že i třeba když nám sem chodí lidi z těch stacionářů, tak vidíte pohledy některých hostů, asi jim to úplně není po chuti, ale to je totiž ono. Oni si ještě nedokážou uvědomit, že by se jim něco takového podobného mohlo stát. Tady dokonce podle toho, co takhle tady čtu, tak přesně se mi zase osvědčuje, že kočka, jakože kočka je dáma a kocouři, že jsou víc mazlivější. Ale ono to funguje i opačně.
Chodí nám sem jeden mladý muž a k němu ta Greta jde po každý, lehne se mu na klín, on ji hladí, kde ví, že prostě jí to nebolí a ona u něho vydrží hodinu třeba ležet. Tak to je pěkný. Se vybere jedno. Jo, no. Jo. No, tak pozná, ono to tak má každá pozná kačka, hodná, že jo, hodnýho člověka. Jo, ty zvířata jsou úplně v tomhle tom, jo, to. Ale jak říkám, no, člověk člověku, ale zvíře člověku je něco jiného. A ještě to taky funguje, tak já už jsem se o tom přesvědčila několikrát, že kdo nemá rád zvířata, tak nemá rád ani lidi, ale, no, ale ani a sám sebe. To prostě no, už ty no, lidi, je to tak, oni no. To nepřiznají. Mm. Tak, pak jsem tady ještě objevila, že vlastně, dalo by se to říct, jako dřívější památník, ani nevím, jestli dnešní děti ještě vůbec vědí, co je to památník, že jo. Jako, já když jsem chodila do školy, tak každá holka měla památník, jo. To jsme měli, to je pravda. No, takže, já ho mám schovaný do dneška. Takže tady funguje teda něco jako památník, kam, říkám, každá holka. Já jsem tady se zabral do čtení, takže... Takže tady můžou lidi napsat, nakreslit, děti nakreslit, takže je to takový hezký, že vlastně taková jakoby kočičí kniha, ano. By se to dalo nazvat, ano. Že jo? A je právě fajn, že nejen děti, ale i dospělí malují a píší. A to je taky jeden z těch věcí, které prostě mě dělají hrozně dobře, že jednak nám tam občas napíšou nějakou pochvalu, kterou by se jinak člověk nedozvěděl. Že jo? To je taky ale, škoda. No. Ale dvak prostě, že se ty lidi uvolnějí natolik, že si fakt ty pastelky vemou a ještě i namalujou něco. A to je taky odměna hrozná, protože já si říkám, cítěj se tady dobře. Zastavěj se na chvíli, mají čas prostě a jdou si odpočinout. Dají si to kafe dobrý, s tou kočkou se pomazlej a ještě jsou schopní prostě i takhle, něco namalovat. My jsme si takhle s kamarádkou dali, že nejenom to, že teda to jako tam natáčíme v té kavárně, ale my s kamarádkou jsme si dali, že jednou měsíčně tam prostě jdeme, že vím, že ona prostě vypne, ano. Jo, a prostě si odpočine. A já si myslím, že těch lidí sem chodí takhle za tímhle účelem, chodí se sem třeba učit i studenti. Tady máme vysokou školu, že jo, tak sem taky chodí. A nejen teda, aby pokecali, ale přijde třeba kolikrát slečna nebo i mladý muž vytáhnout skripta, sednou si tamhle někam do růžku, aby prostě byli trošku co nejvíc stranou. Učili ale jo, je to, je to, je to něco jiného, tady... Tam to není o tom, že prostě dobře dají si čaj, ale to člověk neřeší, jo. Mně dělá dobře to, že oni si to místo najdou a že jim tady je dobře. Mm. Že to není jenom prostě o tom, samozřejmě musíte na sebe vydělat, ale je to i o tom, že prostě ty lidi se tady cítí dobře. Tak ono je tady vidět, že tady jakoby vyloženě není na prvním místě ta ekonomika, ten no, marketing. No, jako... já to ani tak nechci. No, ono je to vidět, že to není opravdu braný za každou cenu. A samozřejmě odpoledne je to trošku horší, protože to tady je daleko víc plno a už asi bychom v takovém klidu ani tenhle ten rozhovor spolu nedělali. Proto jsme chtěli tak, i dopoledne. No. Že je určitě lepší vždycky na odpoledne si udělat rezervaci, obzvlášť když chce přijít víc lidí, protože to potom a ještě teda řekneme otvírací dobu. Ano, takže všední dny máme otevřeno od 10 do 19 a sobota neděle od 2, od 14 do 19. A pak je tam, co jsem koukala, jiný letní provoz, ale nicméně pod videem budete mít odkaz na facebookové stránky kavárny, kde je i kde jsou všechny informace. Takže tam veškeré informace najdete. Já si myslím, že pro mě to bylo vyčerpávající. Máš ještě nějaký dotaz? Nemám. Už se těší na ten dortíček. No, tak já jsem to přesně teďka chtěla říct, že se mu zbíhají sliny. Ne, tak já jsem samozřejmě jsem koukal i do vitriny, že tam opravdu je i z čeho vybírat. Takže, no, já to doporučuju. No. Jinak teda samozřejmě uvidíte i, jaký tady jsou věcičky k prodeji, to všechno ještě projdeme. A já si myslím, že za mě je to teda opravdu všechno, pokud ty nemáš dotaz, tak bych řekla, že se můžem rozloučit a s chutí si dát ten dortík. Takže jo, já vás teda zdravím, mějte se hezky a sejdeme se teda u dalšího videa.
Mějte se hezky a zatím ahoj. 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 Thank you.